Opravdové zločiny. Hola. Dobrý den. Vítáme vás u dalšího dílu Opravdových zločinů a doufáme, že se nám máte dobře. Doufáme. Doufáme. Doufáme v to a věříme v to. No, takže tenhle začátek se nám povedl. Ten je takový velice košatá slovní zásoba dnes. Takhle, my už začínáme totiž dneska už asi na potřetí a jeden z našich pokusů zněl jako rapovej klip, přišlo nám to trošku moc, ale zase je pravda, blíží se léto a už se vidíš na té pláži. Mám za nátím volejem. Mám z Ala Playa. Já spíš letos budu někde u jezera tady. Lepší být u jezera, než na dně jezera. Pravda. Hej, dobré. Takže úplně to vidím na lehátku letním na merču. Lepší ležet u jezera, než na dně jezera. No. Mm-hmm. Pojďme se, už to máme. Tak nám to připomeňte, protože my na to zapomeneme. Zase. Ano. Jestli chcete merč, hlasujte pod tak. YouTube videem. Teďka nedávno hlasovali o ty pindoury. Jo. Teď uvidíme, co teda tady s lehátkem. Takže, já mám dneska pro vás samozřejmě příběh, ale ještě předtím jsem narazila během mého bádání a prozkoumávání internetu na jeden článek, který teda se týká události, která je z roku 2009, takže už jako stará, ale bylo to jako tak velký a tak brutální, že se o tom píše i teď. A já jsem to, mám to tady napsané jako krvavá pomsta nevěsty. Mhm. No. Jsi byla na svatbě někomu, jo? A dopadlo to dobře. Oni se právě všichni furt berou a já furt nic, takže truplý nervy a už to lítalo. Prosím vás, Kuwait, rok 2009, jo. V tom Kuwaitu probíhala svatba páru, který si na tu svatbu pozval desítky lidí. Představte si fakt takovou tu obr svatbu, kde ani nevíš, koho máš. Ta svatba probíhala ve stanu. Všechno bylo v pohodě, teď samozřejmě je to úplně jiná kultura, takže tam to měli jako velice striktně rozdělený na muže a ženy, byly tam i děti. No a najednou si ti svatebčani začali všímat, že jeden třeba cítil benzín, další měl pocit, že cítí kouř. Není to dobrý znamení. To není dobrý znamení, ještě k tomu, když jste jako ve stanu, je tam 100 a více lidí, tak prosím vás, ten stan začal hořet. Uhum. Ale jako z vteřiny na vteřinu, teď samozřejmě obrovská panika, protože všichni zdrhali z toho stanu a nejenom, že tam lidi uhořeli, ale samozřejmě se i ušlapali, protože to obrovské množství lidí se valí jedním vchodem. Prosím vás, 57 mrtvých si vyžádal tady ten požár. Uhum. Samozřejmě probíhalo vyšetřování, protože nikdo jako nebyl schopen určit tu příčinu toho a vypadalo to, že třeba elektrika, nějaký zkrát, cokoliv. Nic takového se nestalo. No a zjistilo se, že tady tento požár bude mít na svědomí žena jménem Nasra Youssef. Mm-hmm. Aby vám to vysvětlila. Tak Nasra... To je strašný. Já čekám pointu typu tchyně. Ne. Ne? Ne. My v rámci toho, jak my tady fungujeme ve střední Evropě, to asi jako nepochopíme, ale ona, Nasra, už je... Byla v tu dobu současná manželka toho týpka. Takže on si bral další ženu. A tím, jasně, že oni tam můžou mít více žen, je to u nich normální, tak si bral další ženu. Aha. A ona žárlila. A strašně jí to štvalo, takže se chtěla pomstít. A dokonce svědkyně viděla, jak ta frajerka Nasra běhá s benzínem, jako s kanistrem a polívá celý ten stan tím benzínem. Což jako... Samozřejmě jako nemusí nic znamenat, jako, no takhle nemusí nic znamenat, tak jako když si polivač s tím benzínem. Jako jistý indicie tady budou, že? Asi jo. Každopádně u něj teda přivezli jako k výslechu, ona se tam přiznala a motivem teda jejího činu bylo to, že nedokázala prostě pochopit, že ten její manžel se žení už po druhé, protože má milovat jenom my, což jako opakuju, oni žijou v nějaké kultuře, ona věděla, do čeho jde. No jo, jenomže tam je blbý to, že no ona viděla, do čeho jde, ale tam to jako nevybruslíš. A sorry, hele, já bych ještě byla schopna pochopit jiný kraj, jiný mrav, chápu to. Ale tam, i když jako necíš být jednou z mnoha, tak musíš, ale jo? Neber ju na tu svatbu aspoň. Víš, jak to myslím? A nepřišla tam jako, že... No, tam máme zvaná. To no, každopádně... Jako takhle, buďme rádi za to, jaký máme jako podmínky k žití tady. To jo, no. No, tak ale oni nemají na výběr. No, nemají to na není výběr. Jako, že jako, tohle byl jako blbec, oni nemají na výběr a tak se. A je teda hodně, že... je teda drsný, co dostala za trest, protože ona se teda k tomu všemu přiznala. Bohužel teda u toho zemřeli i nevinní lidi, což
ona prý jako neměla v plánu, protože tam zemřeli i její jako blízcí kamarádi. Zase na druhou stranu, co čekala, když podpálí celý stan, kde je víc jak 100 lidí, že jo? Ta slečna, přátelé, dostala trest smrti a v roce 2017 byla popravena a bylo jí 31 let. Takže to jsem jenom chtěla jako tak zmínit, protože to je fakt jako masakr. To je... Ale jako já asi dokážu pochopit to neštěstí, jako neschvaluju to, je to strašný, ale jako to neštěstí, že vlastně se od toho chlapa jako dělíš. No, musí to být jako hrozný tady v tomhle žít, to je to o tom žádná. Takže tady u nás, když zjistíte, že váš chlap žije v polyamorii, o které vy jaksi nevíte, tak ho kopnete do háje. Přijde, my máme jednu poučku, s tou přišla minule Barča, že teď se tomu říká polyamorie, ale za našich mladých let se tomu říkalo, že jste kurevník. A zatím si stojíme. My to neodsuzujeme. Žijte si polyamorie, když je vám v ní dobře. A spěte si s kým chcete. Ano, to potom nám nic není. Ale dřív se tomu říkalo, že jste kurevník. Tak. A teď se to jenom zoficiálně. A kdyby za mnou přišel frajer, že je polyamorní, tak mu řeknu bají. Ale tak jestli na to máte nastavení a dáte to... Moje srdce není dostatečně velké na to, aby pojmulo toliko lásky. No. Není. Já jsem taky velmi jako majetnická v tomto směru, takže neexistuje. To bys taky podpalovala. Přátelé, takže tohle to byl Kuwait a já vás dneska vezmu do Indie. No, do Indie. Do Indie a pak hnedka přiletíme do Austrálie, abych byla přesnější, jo? Dobře. Představíme si dívku jménem Jasmine Kaur. Jasmine se narodila v Indii. Do velké a milující rodiny byla chytrá, krásná, milá. A když jí bylo 18 let, tak bohužel její rodinu postihla tragédie, protože její tatínek náhle a tragicky zemřel. A bylo to pro celou, rodinu hrozný šok, protože to bylo náhlý. Teď ta Jasmine se s tím nedokázala dlouho srovnat, protože ona s tím tatínkem měla hodně blízký vztah. Ne, že by s maminkou neměla, ona milovala i tu maminku, ale s tím tatínkem měli takový jako zvláštní pouto a nedokázala pobrat, co se stalo a ta vlastně smrt toho otce ji ovlivnila na celý zbytek života. Teď ještě do toho ten táta, co jsem tak pochopila, byl samozřejmě hlavním živitelem té rodiny. Oni se měli dobře, nemuseli nikdy řešit peníze, a bylo to všechno zásluhou toho táty, takže pak i ty finance, co se museli řešit po té smrti, nebylo to nic příjemného. A jak už jsem říkala, že jí ta smrt ovlivnila na celý život, tak jsem to myslela tak, že ta Jasmine se rozhodla, že chce, aby na ní byl ten její tatínek pyšnej a rozhodla se, že půjde studovat zdravotní sestru a chce pomáhat lidem. Že vlastně to je takový to naplnění, co jí dá do toho života, takový to světýlko a ten smysl. Teď její rodina ji v tom samozřejmě maximálně podpořila a hledali nějakou vhodnou školu v Indii, ale nakonec se shodli, že nejlepší jako vzdělání získá v Austrálii. A ona se tam teda přihlásila na vysokou školu a ona tam měla rodinu, myslím si, že z matčiné strany měla tam tetu, strejdu, nějaký bratrance a sestřenice, takže vlastně by to pro ní nebyl takový šok, že by se najednou sama odstla u protinožců. Ona se na tu školu fakt dostala, odletěla, měla veškerou podporu od té rodiny, hlavně teda finanční, protože to nebylo nic levného, tu holku poslat do Austrálie. A byla to pro ní obrovská změna, ale hrozně to uvítala, protože fakt po tom přestěhování se do té Austrálie udělala za tím životem takovou tlustou čáru po té smrti toho tatínka a začala v podstatě trošku na novo. Žila teda celou dobu u té své rodiny, u toho strejdy s tetou, tam měla skvělý zázemí, teďka měla tam svoji indickou komunitu přátel, protože to nebyly jediní Indové v tom Adelaide. V okolí bylo spoustu dalších Indů, takže oni se často společně setkávali, pořádali různé večírky. Teď té Jasmine se na té škole strašně dařilo. Ona byla ta škola pro něj na prvním místě a taky teda podle toho vypadaly i její výsledky. Ona byla jednou z nejlepších studentek v ročníku a někde se uvádí, že i jako v rámci celé školy i ve vyšších ročnících, takže byla schopna strčit do kapsy i ty vyšší ročníky. Samozřejmě to ale nebylo zadarmo, protože ona se od rána do večera učila. Ona žila jenom tou školou a hlavně se k tomu stavila zodpovědně tak moc, protože věděla, co tu rodinu její to stojí a že tam měla za nějakým účelem a nechtěla zklamat jak tu rodinu, tak sebe samu. Ona dokonce jako jedna z prvních získala místo na praxi v jedné z nejlepších nemocnic. A ta škola teda byla alfa omega všeho, ale trošičku zapomínala na svůj milostný život. Ale to se změnilo.
change, jo? Během studií totiž potkala kluka, který se jmenuje, prosím vás, jo, přečtu to tak, jak je to psáno. Tarik Jocik. Bude mu říkat Tary, jo, ať je to. Oni si hnedka na první pohled padli do oka. On byl pěkný, byl jako takovej hezky nasvalený a hlavně to byl int, takže měli jako spoustu témat k řešení. Teďka ten Tary to měl ale o něco těžší, jak ta Jasmine, protože on neměl rodinu, která by byla finančně tak zajištěná jako tak její, jako ta její, a musel se teda mnohem víc otáčet, aby si ty studia a celkově i ten život v té Austrálii mohl dovolit. On teda nestudoval zdravotní školu, ale on studoval nějaký IT obor, takže hezká jako perspektivní partner jako do budoucna, byl to šikovný kluk. A oni dva se teda seznámili na nějaké party, potom zašli na randíčko, teď slovo dalo slovo, oni se vídali čím dál tím častěji a nakonec se z přátelství stala láska. A oficiálně spolu začali chodit v roce 2020. A já vám popíšu toho Taryho, jo. On, jako na první dobrou byste si řekli, že to je ten nejdokonalejší přítel, tak jak známe přesně z těch amerických komedií romantických. On ji doprovázel domů, čekal na ní po přednáškách, pořád jí psal, volal, dokonce padly už postupem času i otázky ohledně svatby, ohledně dětí, což jako ženská chce slyšet, že jo, že ten chlap s tebou chce mít v budoucnu děti a chce si tě vzít. No jenže se ukázalo, že to byl tak trošičku syndrom vařené žáby. Ona ta Jasmine to ze začátku brala tak, že ten Tary je kluk, který o ní má obrovskou starost a nade všechno jí miluje a proto jí dává toliko pozornosti, ale realita byla taková, že jí chtěl mít pod kontrolou a ona to bohužel zjistila až po nějaké době a byl to právě ten moment, kdy už to zašlo moc daleko. Ona třeba musela neustále sdílet svoji polohu, když někam šla. Musela mu posílat i fotky, kde je, protože on jí třeba napsal, co teďka děláš, a ona jsem na přednášce. Nevěřím ti, pošli fotku, a ona musela fakt posílat jako fotku, že na té přednášce. A kdo vedle tebe sedí na té přednášce? A ona, hele, spolužačka, a ty třeba tam vedle ní zrovna seděl spolužák. Ona to všechno musela fotit a dokládat mu to. Musela mu říkat, za co utrácí. Kam šla přímo po té škole. Teď on jí dokonce i kontroloval zprávy na Instagramu a na Facebooku. Každý večer jí to pročítal. Promazával jí kamarády na sociálních sítích, když třeba sledovala. Ale každá z nás máme na Instagramu, sledujeme nějakého fešáka, nějakého herce nebo kohokoliv. Tak on jí třeba mazal tady ty hezký lidi nebo jí kontroloval, komu co lajkuje. Jako strašný psycho, jako blázen totální. A dokonce zašel až tak daleko, že jí zakázal chodit ven s kamarádama. On si na ně počkal vždycky před školou, doprovodil si ji domů a zakázal jí dokonce komunikovat s rodinou v té Indii. Jakože, OK, můžeš se jim ozvat, že jako žiješ, ale tak máš tady tuto astridu a oni jako dosvědčí, že jsi v pohodě. Tak nevidím důvod, proč by se s nima měla bavit. Na což ona teda tady na tu jeho hru na nějakou dobu fakt přistoupila, ale nechala ty oči otevřený a postupem času jí začalo docházet, že tohle nemá s láskou absolutně nic společného a uvědomila si vlastně, v čem celou tu dobu žila a že si jenom omotával kolem prstu a je to toxický a manipulativní člověk. A takže se rozhodla, že se s ním rozejde. Ona ještě předtím tady tohle všechno konzultovala s tou svojí mámou, která byla v Indii, která jí samozřejmě v tom jejím tvrzení jenom utvrdila, že dělá dobře, že takhle nevypadá zdravý vztah a podpořila ji v tom. Takže zase měla tu rodinu, ty kamarády, řekla si, jo, jdu na to. No, což samozřejmě ten Tary úplně nedal, to, že se s ním rozešla. A pak začalo celkem peklo, protože i když se s ním rozešla, tak on ji začal pronásledovat. Ale ne na tajňáka, ale normálně se jako ukazoval. Takže on našla třeba do školy, on věděl, bohužel teda věděl nějaký její studijní plán, kdy co má, jaký přednášky, a on na ní prostě čekal třeba před tou třídou, nebo jí sledoval až domů a čekal před tím domem, kam půjde, a ona šla třeba s holkama na kafe nebo na večeři a on šel do té restaurace a už si toho začali všímat i ty kamarádky a všichni se shodli, jakože to je hodně divný až děsivý, a on jí začal psát i nějaký zprávy, kde jí začal vyhrožovat. A ona se bála, tak koupila letenky a odletěla na nějakou dobu do Indie domů, aby se před ním schovala v uvozovkách. A doufala teda, že ho to přejde. Jeho to ale nepřešlo. A to, že se přestěhovala do té Indie na chvilku, tak ho naštvalo ještě víc.
A on jí posílal videa. Posílal jí videa, jak pláče. Fotil se třeba na nějakých místech, kde oni dřív spolu jako randili a taky ty popisky, že tady jsme byli spolu šťastní, pamatuješ? Víš, jako totální psychické jako vydírání, pokud posílal vyfocený žiletky, vyfocený prášky s tím, že si vezme život a že si umře, tak ho má na svědomí a je to prašivá vražetkyně, jako strašně psycho, ale naštěstí ona to celou dobu konzultovala s tou svojí rodinou, takže na to nebyla sama a měla tam takovou tu oporu v sobě a toho člověka, který jí řekl, ne, buď v klidu, on je magor, ty děláš dobrý rozhodnutí, musíš to akorát vydržet. No a ona to vydržela a on jeden den jí poslal video, jak spolikává prášky. Na tom videu to fakt je jako vidět, prej, že si fakt do sebe nasypal bůh ví co a zapil to vodkou a dokonce byl převezen do nemocnice, ale přežil to. No a tady po tomhle incidentu, kdy se pokusil vzít si život, tak se stáhl, přestali psát, její kamarádky, co byly v té Austrálii, tak říkali, že už jako, jako nestolkuje tam před jejím barákem, že jako všecko dobrý, i ta teta s tím strejdem si ho nevšimli. A ta Jasmine se teda rozhodla, že už konečně bude mít klid a vrátila se zpátky do Austrálie. Teď se budeme bavit o 6. březnu roku 2021. Ona měla tu praxi v té nemocnici, nezapomínejme, a ten den měla dorazit do práce. Ale z nějakého důvodu nedorazila, což bylo velice zvláštní, protože nikdy se to nestalo, aby nedošla a neomluvila se. A navíc den předtím měla směnu, končila večera, byla naprosto v pohodě. A tím, že to její vedení mělo kontakt na tu tetu, jako na kontaktní osobu, tak zavolali té tetě a ona říká, hele, ale jako ona není ani doma, tak kontaktovala maminku v té Indii, tu její rodinu, jestli třeba s nima nekomunikovala, jestli nemá nějaký splín. Ani ta maminka o ní nic nevěděla v té Indii, takže byla prohlášena za pohřešovanou. Ta policie, co to vyšetřovala, tak projela všechny kamerové záznamy v okolí té nemocnice, ale nenašli nic podezřelého. Nebyl tam nikdo zvláštní, ona se nechovala divně, všechno bylo v pohodě, nikdo ji tam neunesl, nebylo to na kamerách prostě nic. Jediné, co měli, tak byla taková zhruba časová osa, že Jasmine byla naposledy viděna, jak odchází z nemocnice po 22. hodině večer 5. března. A policie teda samozřejmě mluvila s tou rodinou a všichni opakovali jméno jejího bývalého přítele. A popsali té policii, že s ním měla celkem velký trable a že dokonce kvůli tomu musela odletět do té Indie a popsali jim celou tu situaci. No a báli se, aby v tom neměl prsty ten nejbývalej. Tarik byl samozřejmě předvolaný k výslechu a on teda s tou policií moc nekomunikoval. V podstatě ho to uráželo, že vůbec ho na tu policejní stanici přivezli. Jako promiň, ale tak je to tvoje bývalá přítelkyně a ztratila se, tak asi chceš. Jako, i když bych měla největší nenávist vůči svým bývalýmu a podvedla mě s 10 babama za večer, tak mě ho bude líto a budu ho chtít jako najít. On absolutně nespolupracoval a pak řekl, že už ji jako několik týdnů neviděl. Že prostě už jako to ukončili před měsícama a už s ní jako nic nechce mít společného. No a on tam tak jako seděl a najednou z něho vypadlo něco, na co nikdo nebyl připraven. Tady říká, ach jo, tak já vám to teda řeknu, no, ona se zabila. Cože? Co? Jak? Co? Cože? No, ona se zabila a já jsem mu pohřbil. A oni, jak se jako zabila, co se to tady jako děje? A on tvrdil, že se s ní jako viděl, že Jasmine si před ním vzala život. On spanikařil, nevěděl, co s tělem a jeli zakopat daleko od města. Ale tím daleko myslím 4 až 5 hodin cesty autem. Jak moc musíš panikařit? Abys odjela 5 hodin autem. No. A no, my bychom nedojeli, my nemáme nikdy natankováno. A oni jeli na to místo, který on popsal. To tělo se tam fakt našlo. Bylo v mělkým hrobě, ten tady byl okamžitě zatčen. No a jak si jako to tady trošku nedomyslel, protože i člověk, který není od policie, by hned na první pohled poznal, že nešlo o sebevraždu, protože Jasmine měla svázaný nohy a ruce takovou tu takovým plastovým stahovadlem. Měla řeznou ránu na krku, která ale byla hodně velká a nebyla jako doslova jako podřízlá, ale kdyby ten
dotyčnej, co tím nožem jel po tom krku, zatlačil víc, tak je podříznutá. No a hlavně teda měla, což pak ukázala až pitva, měla v plicích částečky hlíny. Což znamená, že byla živá, když ho někdo pohřbil. Takže tady se asi o žádné sebevraždě nebudeme bavit. Byla u něj doma provedena domovní prohlídka, která teda ukázala, že tady má několik simkaret. A taky, že si 5.3. večer půjčil auto od svého spolubydlícího a dokonce ten spolubydla za něho bral směnu v práci. Že prý mu bylo blbě a ten tady ho poprosil, jestli to může vzít za něho, on to za něho vzal. Policie teda taky zjistila, že v ten den, kdy ta Jasmine zmizela, tak byl tady v Hobby Marketu a tam si právě nakoupil ty stahovadla, lepící pásky, koupil si tam jako další propriety, měl tam i nějaký pytle na odpadky, lopatu a šel to všechno koupit do toho jednoho Hobby Marketu a je zachycený na kamerách a našel i účtenku od toho všeho. A tady po tom všem jako bylo jasný, o co tu jde a on byl teda obviněn z vraždy. A teď samozřejmě ta teorie, co se mohlo stát. Tak teorie je taková, že 5.3. v roce 2021 Jasmine skončila v nemocnici. Než tam skončila, ale skončila jí směna v nemocnici. Ona měla svoje vlastní auto, který měla zaparkovaný na parkovišti, který patřilo té nemocnici. Ona šla na to parkoviště do svého auta a tam na ní čekal bývalý partner. On na ní zavolal, ona za ním šla a násilím ji odvezl, dostal do auta a odvezl ji pryč. A je vlastně hrozný, že to ona byla na 100% živá, když ji pohřbil. A vemte si, že fakt to od té nemocnice, to místo, kde ji pohřbil, bylo fakt 4 hodiny a něco. Jako fakt to byla štreka. A teď si jako vemte, že vyjedete, předpokládám, že ji nenechal sedět na sedadle spolujezdce, zavřeli do kufru a vyjedete prostě svázaná, nevíte absolutně, co se děje, 4 hodiny v nějakém autě a vůbec nevíte, co s váma bude. U toho probíhal samozřejmě pak soud následně, když byl obviněný a tam samozřejmě se vytáhl ten stalking. Bylo jako potvrzený, že tu Jasmine doslova terorizoval několik týdnů a byly na to důkazy, byly na to svědci, důkazy, ta Jasmine měla různý e-maily, měla zprávy v telefonu, bylo toho jako spoustu a on tohle absolutně nepopíral. On uznal, že OK, já ji jako miloval a trošku jsem nedal ten rozchod, to jsem jako asi přehnal, ale furt tvrdil, že ji jako nezabil. A teď oni si jako říkají, ti vyšetřovatelé, jako nezlob se na mě, ale my tady máme pásku, která se našla u tebe doma, tak ta páska, přesnej ten typ pásky, kterou si kupoval den před tou vraždou, je použitá přímo na těle Jasmine. Navíc, to jsem vám ještě neřekla, se našel i ten nůž, na kterým byly jeho otisky. A on jí podřízl krk, ale bohužel stále jako žila a krvácela hodně, hodně dlouho. Prostě všechno bylo proti němu a on furt zapíral. Jak jsem zmiňovala tu hroznou ránu, tak vlastně celkově se potvrdilo, že ona musela fakt trpět, protože měla, krom té hrozné rány, měla i modřiny po celém těle, takže do ní musela jako kopat, mlátit jí. I ty hrozné rány měla různě po těle, i na obličeji. A měla taky na krku stopy poškrcení. A podle soudního lékaře teda umírala pomalu, až když byla pohřbena zaživa. Ten Tary si ale pořád stál za tím, že šlo o sebevraždu a on ji jenom zakopal, ale samozřejmě tam bylo zase spoustu dalších otázek, tak dobře, tak když se před tebou podřeže člověk, tak co jako uděláš? Nasadím ho do auta do pytlu a jedu ho pohřbít 5 hodin daleko. To je klasická reakce člověka. Jo, nebo když už najdu někoho mrtvýho, že se zabil, tak samozřejmě já si nastavím do Google Maps, si nastavím Karlovy Vary a jedu ho tam pohřbít. Samozřejmě nebudu volat sanitku. Jeho, no sorry. Zkušenost s Karlovýma Varama, že to dobře pohřívá. Ne, je to 4 hodiny od Brna. Aby jsme jako věděli. No. Ale samozřejmě nikdo mu nevěřil, všichni věděli, že má pravdu ta policie a všechno teda bylo proti němu. Oni teda našli dokonce i rozepsané zprávy v jeho počítači, kde ji vyhrožoval, ale on ty zprávy nikdy neodeslal.
Aha. On je tam měl jenom jako vypsaný, oslovovali tam jako jménem. Navíc se teda i zjistilo, na co měl doma ty SIM karty. On si totiž chtěl tímhle vytvořit alibi. On svůj telefon, mobilní telefon, chytrej, se svojí SIM kartou nechal doma. A vzal si nějaký starý tlačítkový telefon, do kterého si dal jednorázovou SIM kartu a s tou SIM kartou a s tím telefonem jel právě na to místo zakopat tu Jasmine, přičemž jeho Origoš telefon byl u něho doma, takže kdyby policie chtěla trasovat pohyb toho telefonu, tak bude mít alibi, že byl doma. Nakonec teda důkazů bylo víc než dost a Tarik Jocik byl odsouzen na doživotí s možností podmínečného propuštění po 23 letech. On se odvolal a on se teda nakonec i přiznal a byl mu změněn trest na 22 let a 10 měsíců. Uhum. A samozřejmě, když byl vynesen ten první rozsudek s tím, že půjde na doživotí, tak ta rodina té Jasmine z toho měla radost, protože to bylo aspoň trochu zadosti učinění, co udělal jako jejich dceři, a když vlastně přišla tady ta zpráva o tom, že frér nakonec půjde jenom na 23 let a pak si bude veselé běhat dál po světě, tak z toho samozřejmě byli zdrcení, oni hodně vystupovali i jako v různých televizních show, a neustále se snaží o tom případu mluvit, aby se na to nezapomnělo. Dokonce tady maminka založila i nějakou charitu pro oběti. A tak je to prostě hrozně smutný příběh, no, že nějaký takový blbec, který ho holka odmítne, tak se s tím nedokáže srovnat a vlastně to vyřeší tím nejhorším možným způsobem. To je ty rozchodové vraždy, to je prostě blbý. To je. A to neznamená, že zůstanete s blbcem, ale? No to ne. Se s ním potom v rozchodu už nescházejte. Ne, no. Nebo jenom se staženým okýnkem. Takhle. S zadkem. No ani s tím okýnkem ne, to taky nekončí dobře. Tak už jsme tady v Česku měli takový případ. No, dobře, tak děkujeme. Rádo se. Ani já pro vás nemám nic veselého. A ty tam máš nějaký update. No, ale to je k tomu příběhu, který budu vyprávět, jakože z léta. Že ten příběh se odehrál před mnoha lety. Léto, léto mi, jenom jednou jsem to léto tančil. Tak jo, tak my se prohodíme jdem na to, jo? Jsme zpět. Uh-huh. To byla moje číše. Já dnes přicházím s příběhem o Larrym Eilerovi. Ahoj, Larry. No, je teda pravda, že Larry měl to dětství teda opravdu jako z partesu, jo? Jeho otec byl alkoholik. Já ne vždycky tady říkáme nějaký dětství, ale tady samozřejmě pro pochopení celé situace a bude to mít dost jako klíčovej no. Dobrý, co? To, a teď nadchází. Tato informace bude klíčová. Ano, já prostě jsem se rozhodla, že já budu kontrolovat, jestli dáváte pozor, takže vám v průběhu vyprávění svého příběhu budu pokládat doplňující otázky, kdy vynechám slovo a vy to budete muset doplnit. Dobře. Jo? Takže já řeknu opravdové, vy řeknete zločiny. Ano. Jo? Trénink. Tak. Lebo tréning. Trénink robí majstrou. Ano. Takže, otec Larryho Eilera byl alkoholik a násilník a byl teda nejenom Larryho a sourozence, ale taky jejich matku. A už když se v roce 1952 Larry narodil, tak měl dva starší sourozence a později do rodiny přibyla ještě mladší sestra. A když byly Larrymu dva roky, tak se matka rozhodla opustit násilnickýho otce. Mm-hmm. Takže hurá, hurá. Jenomže ona se sama starala o čtyři děti, takže musela chodit do práce, aby je uživila, a tím pádem je hlídali sousedi nebo končili tak jako různě po různých jako lidech a ústavech, anebo se o sebe starali navzájem, což bylo takový jako co máte dělat v tu chvíli. Nicméně, než bylo Larrymu 22, tak se jeho maminka stihla vdát čtyřikrát. A bohužel teda ona byla důkazem toho, že si prostě vyhledáváte furt ty stejný typy. Jo. Takže ti nevlastní tátové nikdy nebyli žádný jako dar z nebes pro ty děti. Všichni to byli alkoholici a agresoři. Chápeš? Po každý. Do toho teda Larryho šikanovali i ve škole. Ale ne proto, že by byl, nevím, pomalejší nebo něco, ale jemu se mstili vyloženě za to, že pochází z rodiny, která nemá peníze, chodí podle toho oblíkanej, smáli se mu prostě za tu rodinnou situaci.
Takže to mezi ním a těma spolužákama vytvářelo poměrně velkou propast, i když on nebyl jako žádný asociál, že jsme tady měli spoustu lidí, kteří nebyli schopní navázat nějaký mezilidský vztahy. To se Larryho vůbec netýkalo. On jako kamaráde měla, ale bohužel prostě, už jsme to tady řešili milionkrát ve škole, to je to prostě nekompromisní. Ta maminka vnímala, že ten Larry jako špatně nese tu rodinnou situaci, což je za mě takový jako docela světlý moment, kdy jako vlastně vy si čtyřikrát vezmete alkoholika a násilníka, necháte mlátit sebe i celou rodinu, ale pak teda najednou máte nějakou jako chvilku prozření a vzala toho Larryho na vyšetření odborníkovi, jako jestli je psychicky v pořádku, že on už pak asi začínal být takový jako úzkostný a tak. Zjistili mu, že má teda průměrnou inteligenci, což je v pohodě, ale že trpí hrozným strachem z osamělosti a opuštění. Jestli, jak třeba byli často sami doma, když ona pracovala, nebo tím, že se hledala ty nový fréry, pak si třeba těm dětem taky nevěnovala. Je to jak z takového toho blbýho filmu, kdy prostě vy vyženete ty děti někam a věnujete se tomu frérovi. Nebylo to dobrý a on evidentně z toho trpěl jako velkou úzkostí. Takže ten odborník přišel s tím, že by bylo jako možná řešením, jako léčba šokem, jak se říká, tak že by ho mohli dát do nějakého chlapeckého domova, že by strávil nějaký čas bez rodiny, aby, nechci říct, přetrhali asi vyloženě, ale aby jako se naučil fungovat sám, že by mu to mohlo pomoct. Ale nemyslím si, že by to úplně jako zafungovalo. On se tam jako opravdu trápil a po půl roce si ho ta maminka jako vzala zase zpátky domů. Takže ne vždycky to pomáhá a ne vždycky, když máte strach z pavouku a dáte si ho na ruku, tak to pomůže, jo? Nicméně celý tohle jako vyeskalovalo tím, že se rozhodl, že nechce dokončit jako ani střední školu, protože ho to nebavilo a měl svých problémů jako dost. Teď se podíváme do 3. srpna, nebo na 3. srpna 1978. V tenhle ten den došlo k hrozně zvláštní události, která pro nás bude důležitá později. Na linku 911 zavolali nějaký lidi, že byli na statku a že k jejich statku se doplazil ošklivě pobodaný muž. Tvrdí, že se jmenuje Craig Long. Přijeli tam záchranáři, odvezli ho do nemocnice, tam byl ošetřen s tím, že teda ty zranění byly poměrně vážný, ale že to teda přežije bez nějaký újmy. A on byl schopný vypovídat, přijala tam i policie a on povídá, že ho napadl nějaký chlapík, když stopoval, že mu jako zastavil a ten Craig měl jako pocit, že by neměla sednout do toho jeho auta, takže se jako seknul a v tu chvíli ho ten chlapík jako napad. Jméno neznal, ale že prostě byl agresivní, nějak ho popsal to auto a ani ta policie nemusela nějak zásadně pátrat, protože pár hodin potom, co skončil Craig Long v nemocnici, tak se na policii nahlásil ten muž sám. S tím, že řekl, že se jmenuje Larry Eiler a že právě on teda napadnul Craiga a že to bylo náhodou. Mm-hmm. Že se nějak jako nepohodli a on ho napad a že se jde udat. Policie ho teda zadržela a prohlídla auto, kterým měl zastavit teda tomu Craigovi. A on teda ten Larry tvrdil, hele, já jsem mu prostě zastavil, my jsme se pohádali, nějak to vyeskalovalo. Bylo by to tvrzení proti tvrzení, jenomže v tom autě to nevypadalo jako běžný nepořádek, co máme my všichni, jakože svačiny a tak, ale že měl na zadním sedadle, prosím vás, meč, lovecký nože, slznej plyn a pouta. To nevypadá jakože klasická výbava řidiče. Meč. Jo, no a takže oni ho jako vzali do vazby, ale nebyl oficiálně obviněný, musel nakonec zaplatit nějakých $43 za soudní výlohy a že ho teda pustili na kauci. Ta kauce činila $10,000 a složili se mu na ní jeho přátelé. $10,000 Takže evidentně kámoše měl, což je jako důležitý bod, on prostě jako fungoval nějakým způsobem. Nicméně, kdyby ho tady nechali zavřenýho, tak si samozřejmě nemáme dál moc o čem povídat, jo. Pustili ho a teď se pojďme podívat na to, jak on jako fungoval, jo. Po skončení té střední školy, nemyslím po ukončení jakože úspěšným, ale prostě když skončil s tou střední školou, tak chvíli pracoval v nemocnici, pak pracoval v obchodě s obuví anebo v obchodě s alkoholem. A mezi tím vlastně začínal poznávat lidi v gay komunitě, navštěvoval gay bary a užíval si života. To, že je gay, tak už o sobě jako zjistil na střední škole a
jako hezky se s tím popral. Mm-hmm. Jakože neměl s tím jako žádný jako psychický trouble, že by to v něm bylo nějaký jako potlačovaný. Prostě si řekl, jsem gay, líbí se mi kluci, tak prostě budu žít. Takže prostě fungoval tak, jak fungoval, přátelé ho měli rádi, podle jejich popisu byl jako fakt oblíbený, bavil ho kulturistika a dokonce i po tom, co jako nedokončil tu střední školu, tak měl velmi blízký vztah s tou mámou a s tou nejmladší sestrou, s tou, co se narodila jako po něm. Mě teda tady jako, jak to vyprávíš, tak mně jako přijde, že i přesto, jak to měl hrozný už od narození, tak tam má právě hrozně moc tady takových těch jako světlejch momentů, že to, víš, že jsme tady měli lidi, co třeba v tomhle vyrůstali, ale od 15 už přepadávali sousedy, znásilňovali holky, ale že on mně přijde takové, jako že by měl tu možnost vést ten normální život i právě třeba to, že se šel jako sám udat. A byl schopný se jako sociálně adaptovat, měl jako přátelé, no, to jako moc lidí, který pak jako rostou pro ten kriminál, jako nemělo. A on opravdu jako fungoval a evidentně se o sebe staral. A když ho jako, tam byl problém v tom, že když ho někdo poznal blíž, myslím tím jako ze stránky jako milenecký, tak zjistil, že teda Larry se umí za zavřenýma dveřma dost jako rozparádit, jo. A není to tak, jako že jdeš dobrovolně do nějakých BDSM praktik, ale že on byl vyloženě jako agresivní a byl opravdu jako násilnický, ale tak jako, že ty svoje milence v posteli jako byl, nebo že je řezal nožem podél páteře a u toho jim jako zprostě nadával, což když si nedomluvíte oba dva, není dobrý. No to není. A dokonce on, když pracoval v tom obchodě s tou obuví, tak bydlel u 38-letého univerzitního profesora Roberta Davida Littla. A oni spolu nebyli milenci, ale prej tam byl spíš takový vztah, jako že Larry vnímal toho Roberta jako otce, ale fungovali spolu, jako měli se rádi, jako věděli o sobě, opravdu v té domácnosti si žili jako dobře. A naopak, když on se sám přiznal, že napadnul toho Craiga, toho stopaře, tak Robert nabídnul pak $2,500 tomu Craigovi, aby po tom napadení nevznesl proti Larrymu žádný další obvinění. Takže on se ještě jako zastal. A to nebudeš dělat ve chvíli, kdyby jsi si jako myslela, že ten člověk si to zaslouží, jo, no, že je jako agresor a že by měl, jako logicky, když bys jako věděla o své kamarádce, že je schopná třeba někomu ublížit tak, že ho zabije, nebo že opravdu je nebezpečná svým okolí, tak přece jí nebudeš jako pomáhat v nějakých soudních procesech. Jako budeš trošku jako fér, chápu, že jí třeba nepůjdeš udat, ale nebudeš jí pomáhat. No a on se ho fakt jako snažil podporovat, aby jako fungoval v tom životě a opravdu byli jako evidentně dobří přátelé. Čemu úplně nefandil ten Robert, byl jeho vztah, který byl jako milenecký. On bydlel u toho Roberta, ale měl milenecký poměr s jistým Johnem Dobrovoskisem. A ten Robert tomu nefandil z toho důvodu, že John byl ženatý a měl děti. Mm-hmm. Ale tam to proběhlo všechno jako čistá ruka. On to té svojí manželce řekl, že jako má orientaci jinou, že prostě ho přitahují muži. A když dostal pak v rámci nějaký jako práce ten Larry melouch, že se může živit jako malíř bytů, tak ti Dobrovoskisovi ho nechali bydlet u sebe doma, protože on to měl v tom jejich městě, uh-huh, ten melouch, a ta manželka to věděla. Ty brňo. A nechala tam bydlet prostě milence svýho manžela. Teď se dostáváme úplně jako za zrcadlo, takže jako asi musím se přiznat, že bych asi dokázala respektovat, že přijde otec mých dětí a můj manžel a řekne mi, hele, já jsem gay, nechceš nikomu šlapat po štěstí, tak to za mě je to asi snesitelnější, než kdyby mi zahybal jako třeba s kamarádkou. Protože jako přišel, takhle ti ten jako manžel v tom životě pořád může jako zůstat, víš, jakože. No ale nechtěla bych asi, jako musí být velmi velkorysá ta žena, že nechá toho milence jako bydlet u nich doma. No to jo. To bych asi jako nechtěla. No, nicméně, takže tam to bylo všechno jako košer, jo. Jenomže, a teď to je přesně ono, vy jste v nějakým jako stabilním bodě toho svého života, jste spokojený, fungujete, ale máte takový to nutkání, že jako něco ještě jako potřebujete víc. A ten Larry měl jako potřebu posouvat dál hranice těch svých sadomasochistických jako choutek. A protože u něj fungovalo přesně to, že má milence, ale evidentně mu na tom milenci záleží a má ho rád. Má ho velmi rád.
a nechce tím kazit ten vztah, tak si hledal nový partnery, se kterým aby si mohl jako plnit ty touhy. No. A tak mezi lety 1982 a 84 začala policie zaměstnávat násilná úmrtí mužů. A bylo to teda jako velkolepý. Ty těla se nepokoušela vrah nikde jako zakopávat nebo schovávat do nějakého křoví. Ne, to prostě lidi nacházeli těla pohozený u silnic, u dálnic, kukuřičným poli. Všechny byly v hrozném stavu. A v podstatě v té době to vypadalo, že jako budete podal dálnice pěšky a 100% na nějaké tělo narazíte. Jakože to bylo jak hledání Pokémonu. A všichni ti chlapi byli teda opravdu jako dobití, měli kalhoty i spodní prádlo stažený u kotníku. Už na první pohled bylo jasný, že byli vystaveni jako velkému násilí a tomu sadomasochismu, takže předpokládám, že i přirození bylo jako nějaký znetvořený a tak. Byli pořezáni nožem, obzvlášť podél páteře, měli pohmožděniny a modřiny. Bylo jich kolem 20. To není málo. 20. Takže samozřejmě o tom ve velkým psali novináři a začali mu přezdívat Highway Killer nebo Interstate Killer, protože nacházeli ty těla u silnic nebo ta těla u silnic. Policie utvořila speciální skupinu, která se zaměřila teda na vyšetřování tady těch sériových vražd a členové té skupiny se jako přiznali, že byli jako v šoku z agrese, který byly vystavený ty oběti. Že opravdu ten útočník byl obrovsky agresivní a že jim to jako bralo dech. Ty oběti byly řezány a byty i po smrti. Že to nebylo jako, že chceš někoho jako zabít, protože ti něco udělal, nebo ho nenávidíš, nebo se bráníš. Ale že evidentně si vyžíváš v tom, že jako ničíš to tělo nějakým způsobem. A protože všechny ty těla byly znetvořený jako podobným způsobem, tak bylo celkem jasný, že teda policajti mají proti sobě sériovýho vraha. Obětem chyběly vždycky košile nebo trička, neměli u sebe ani peněženky nebo nějakou hotovost. Jedný z obětí bylo dokonce teprve 14 let. A podle odborníků měl teda útočník evidentně problém se sexuálníma choutkama a tou vraždou vlastně se je buď snažil zakrýt, anebo už zašel jako moc daleko, že ta oběť zemřela na následky toho mučení. Takže měli nějaký profil toho vraha, ale žádný stopy. Nevěděli kudy kam prostě a teď vám přibývají ty těla, jako 20 těl je jako opravdu to je hodně. Strašný. No. Teď se dostáváme do takového jako řekněme bodu zlomu. Jo. 30. září 1983 byl Larry Eiler zatčen za dopravní přestupek. Když ho zastavili, tak v autě s ním byl i mladý stopař a ten policajt jako je zpovídal a tak nějak jako pochopil, že ten vztah mezi řidičem a stopařem je taky jako prapodivnej, takže je zatknul. No. Prohledali teda Larryho auto, tam našli zajímavou výbavičku, jo. Prosím vás, už jsme zase u toho. V kufru našli. Pozor. Pouta, kladivo, dvě baseballové pálky, paličku a chirurgickou pásku. Prostě běžný věci, co nosíte v kufru. Přesně tak. Takže si říkali, aha, že bychom měli štěstí, začali ho vyslýchat. A následně teda zalarmovali tu speciální skupinu, která vyšetřovala teda Highway Killera. A byla teda shromážděná k tomu vyšetřování. A oni okamžitě jako říkají, hele, že by to byl jako on, zapadá to do profilu toho vraha, měl nějakýho stopaře, takže to tak jako odpovídá. A dokonce zjistili z toho výslechu a potom si zjišťovali, kde třeba byl pracovní a tak, že často jezdí místy, kde byla nacházená ta těla. A oni teda, aby ho na něco utáhli, tak ho konfrontovali s těma dvěma nejčerstvějšíma vraždama a pokoušeli si ho zlomit, že jako to vědějí, že to jako udělal on. Ale jako hráli vabank. Oni neměli důkazy a potřebovali, aby se přiznal. Jako to, že to vozíte v autě, tak furt jste jako úchyl, nebo se třeba chystáte na konec světa. Ale neděláte s tebe vraha. Nevíte, jako, že jo, to je prostě... Takže se ho pokoušeli zlomit a on teda jako, že to furt popíral, no musel být propuštěn. Takže policie ale nebyla hloupá, takže si řekli ne, to prostě je 100% on. A teď se jako báli, tak my ho pustíme a on pro něco udělá je, že zničí důkazy, jestli nějaký má, tak je zničí.
Takže se rozhodli udělat okamžitě domovní prohlídku v tom domě, kde bydlel s Robertem Littlem a dokonce i u té rodiny Dobrovoskisový. Mm-hmm. Tam objevili teda hromadu nepřímých důkazů, jo. Měli potvrzení o nákupu těch pout, výpisy z kreditek, kdy třeba vybíral nebo platil těma kreditkama v místech, kde se potom našly ty těla jako v okolí. Víš, jakože měli účet k těm nožům a měli dokonce i účet z nemocnice, kdy platil jako za ošetření, že měl hlubokou řeznou ránu na ruce. Takže jako dospěli k názoru, že jedna z těch obětí se třeba bránila a došlo k nějakému jako zranění a tak. Takže jsou si jako jistý, že on je teda její dálniční zabiják. 29. října, jenom měsíc po svém prvním zatčení, byl Larry teda formálně zatčen a obviněn z vraždy. Jenže protože už věděl nějaký pátek, že se teda stahuje ta smyčka, že provedli tu domovku, tak on se najal právnický tým a ti teda samozřejmě jako přišli s nějakýma jako svýma zjištěníma, opravdu se jako činila. Takže začali tím, že po několika jednáních u soudu mu byla snížena kauce z $1 milionu, který nedáš úplně dohromady, jako $1 milion na kauci je docela dost. Snížili to opět na 10 000, což byla částka, která se už dala sehnat. Složila se na ně Larryho rodina a Robert Little. Takže byl v únoru 1984 propuštěn na svobodu. A oni totiž přišli s tím, že než ho zatkli, jako oficiálně podruhý, tak mu nepřednesli Miranda Law. Ne. Jo, a to musíš, jo. Máte právo nevypovídat, Ježiš, co se řeknete, může být použito proti vám, tak to neřekli. A navíc ještě zjistili, že policie neměla povolení k domovní prohlídce v domě Dobrovoskisových, takže to nebyla zákonná domovní prohlídka, tím pádem nemůžou použít ty důkazy z té domovky. Tak to mě teda omejilo. Takže neměli důkazy a museli opustit jako ofiko. A byl oficiálně svobodný a neobviněný. Nicméně, nebojte se, nadechneme se, všechno jednou končí. Dostáváme se do 21. srpna 1984. Ten den domovník v bytovém komplexu najde v popelnici tělo. Není to tělo jako v kupě, je hned v několika pytlích. Tenhle ten nález nahlásí na policii, ta zjistí, že se jedná o 16-letýho Daniela Bridgese, který ve 12 letech utekl z domova a živil se prostitucí. A mezi jeho klienty patřil taky Larry Eiler, který, když policie vyslýchala, jako logicky vyslechneš jako první obyvatele toho domu. Ne, že by se podezírala, ale jako jestli někdo něco neviděl, no a zjistili, že v jednom z bytu bydlí náš Larry. A protože policie už viděla, s kým má tu čest, že už ho museli dvakrát jako pustit, tak si říkali, aha, to by byla velká náhoda. No a zatkli ho, už po třetí. A provedl mě domovní prohlídku. Tentokrát měli teda oficiálně papír a povolení, aby to bylo všechno čistý. V bytě byly nalezeny stopy po krvi, jak někdo táhnul tělo po zemi. A na těch pytlích, ve kterých bylo tělo toho Daniela, tak byly nalezeny jeho otisky. Podle všeho teda Larry chlapce ve svém bytě svázal, byl a mučil a nakonec ho ubodal. Tělo nechal vykrvácet a pak ho rozřezal na 8 kusů. Jenomže teď byl zatčený a protože už předtím vynaložil spoustu peněz na právníky, tak už neměl prachy. Takže se musel smířit s právníkem přiděleným státem. A to už víme, že už to není taková paráda, když jdete někoho zastupovat jakože od státu. No a žalobce se tentokrát dobře připravil, nedošlo k žádným procesním chybám. Domovní prohlídka byla v souladu se zákonem. Na lavici svědku pak pozvali Roberta Littla i Johna Dobrovolskise a oba teda policii řekli, že se nemohli v noc, kdy mělo dojít k té vraždě toho Daniela a Larrymu dovolat a tím tak teda spečetili osud chlapa. Oni ho varma milovali, ale vlastně byl ten poslední hřebíček jako do rakve. Dobrovolskis dokonce přiznal, když vypovídal, že se Larrymu dovolal, ale že ho nechtěl pozvat k sobě domů, což mu přišlo taky dost podezřelý. Když máte celý byt od krve, tak tam nezvete moc návštěvy. Larry byl shledaný vinným z únosu, omezování svobody a vraždy toho Daniela. Mm-hmm. Později ho policie dokázala spojit s dalšíma vraždama a od soudu odešel s trestem smrti. A teď přichází zajímavý moment pro nás, co víme.
Když skončil v celé smrti, tak se spojil s právničkou Kathleen Zellnerovou, kterou známe. A odvypráví jí celý svůj příběh. Ta frajerka neřekla vůbec nic. Ona se s ním sešla v tom vězení, neřekla vůbec nic. A on zemřel, prosím vás, v březnu 94 na komplikace s nemocí AIDS, kterou mu diagnostikovali, když skončil ve vazbě. Že on zemřel a až když zemřel, tak ta Kathleen s jeho svolením prozradila celý ten příběh. On se přiznal k únosu, znásilnění, mučení a vraždě 21 mladých mužů a chlapců v těch letech 82 až 84 a řekl jména všech těch, který zabil. Ale protože věděl, že už umírá, tak prostě se domluvili s tou Kathleen, já ti to řeknu, ale ty to zveřejníš. Což zase na druhou stranu, měli jsme tady už několik případů, kdy jsme řešili a už jsme tady řešili i zákony a změny zákonu, že by se neměli podmínečně propouštět lidi, kteří neřeknou, kde nechali ty těla, tak když už nic jiného, přiznal se. Aspoň, že řekl tak. Všechno. No a já tady mám update, protože to je poměrně starý příběh, že jo? Tak v létě loňského roku došlo díky DNA. Prosím vás, oni našli před 40 lety, prostě když hledali tady ty oběti našeho Larryho, tak našli na středozápadě na nějakým prostě statku čtyři mrtví kluky, na nějaký opuštěný farmě. A identifikovali část z nich, ale nedařilo se jim identifikovat jednoho z nich, kterýmu mělo být kolem 17 let. No a celou dobu byla ta oběť známá jako Adam Doe, jako nevěděli. A teď díky DNA přišli na to, že se jednalo o Keita Lavelaby, pse z Chicaga. A oznámili to autoři projektu DNA Doe Project, to jsou ty, co potom jako se snaží identifikovat ty Jane Doe a Adam Doe. No a je to jako průlom, že po 40 letech dokázali identifikovat jednu z obětí Larryho Eilera. No já jsem si tady prožila fotky a narazila jsem tam právě tady, jak tam policajti našli při těma 40 lety tady ty čtyři mrtví kluky. No to je úplně taková ta farma jak z hororu. To je tak děsivý místo. A jeden z nich právě nebyl identifikovaný, to byl třeba nějaký, jak oni utečou z domu, že jo, a živí se jako prostituti a ty rodiče o nich nic neví. No, takže tady máme uzavření ještě z loňského roku. Tak, to je brutální. Tak. Dneska to bylo teda výživné. Tak vaše fotografie ještě. Pojďme. Ty máme paní s pejskem, není to dáma s hranostajem, je to dáma se psem. Hele, a tady se tváříš hodně, ale zamyšleně. To já vždycky. Na to roku. Já vždycky. Vy nás občas umíte zachytit v tak hezkých pozicích. No tady holky se hezky vyfikly na nějakou pár tušku. Hele, to je pro nějaká botanická zahrada. Víš, jak mě to přijde? Mně to přijde jak ve Lednicko-Valtickým areálu. Tam je ten... Jo, ten skleník. Ten skleník, takhle to na mě působí. Dejte nám vědět, kde to je. No tak, ale vy jste skvělí. Taková banda zločina žloutka. To je slečna, podívej. No. Tady máme taky krásnou slečnu v našem merči. Hele, a to se divím, že nejde po tobě. No ne. My jsme tady na lince, aha. Tady malý zločin, já nevím, jste holčička nebo chlapeček, zločinu žroutě prostě. Zločinu žroutě. Po notebooku pěkně. Všechny si vás tady pověsíme. Takže děkujeme, zůstaňte nám na svobodě a naživu a vidíme se příště. Jo, jo, jo. Mám rým, ať nechytnete klíště.